Tak přátelé, tohleto, to je naše studio. Tady já tvořím. Tady já dostávám všechny ty nápady, jak jste mě psali, že jsou geniální. No, chtěli jste mě sledovat při práci? Chtěli? Tak se dívejte. No jenomže teď už mě musíte omluvit, za chvíli budu režírovat. Jestli se chcete dívat, buďte někde tady, ale hlavně mě prosím vás, nelezte do záběru. To já bych potom ale strašně řval, jo? Ano, přátelé, začíná druhé pokračování našeho hudebně zábavného pořadu Gala Super Show. Vítám u obrazovek především ty diváky, kteří nám napsali, že se jim náš první pořad líbil. No a s těmi ostatními se pro dnešek rozloučím. Počkej, to nemůžeš je vyhodit od televize. Pokud řádně platí koncesi, tak mají nárok na program. Tady musíme ten text ještě nějak učesat, to musíme nějak vylepšit, to bude. Tak co vy dva tady? Konečně to zveřejníme dneska už? Já nevím, my se ještě dohodneme. No tak se dohodněte. Co tady? Vítám vás. Co Brašnář, už dorazil? Ne, pořád tam volám, je to... Ano, přátelé, ať jste si náš pořad oblíbili, či nikoliv, vítám vás všechny u obrazovek. Prosím vás, co to má znamenat? Co to tady děláte? No my jsme, Rejžo, mysleli, že se s tou exkluzí zdržíte. Tak jsme to zatím rozjeli sami. Jo, vy jste to rozjeli a takhle, jo? No. Zbláznili jste se nebo co? Co pak tohleto, to je nějaký show začátek? Kolikrát vám to budu opakovat, že dneska to musí být show za všechny peníze. Show, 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 světová show.
slavy potlesku, je to show po Česku, to jinde na světě nedokážou. Takovou show nedokážou. Show, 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 show. Budete opravdu pestrá podívaná. V průběhu večera budeme dokonce i přepojovat na jiná reviální pracoviště. A jen tak namátkou budete svědky zahájení prvního ročníku písničkového festivalu o Zlatého ptakopiska 1985. Ale i příznivci Karla Gotta si přijdou na svého. A pokud navážeme spojení, navážeme i na bohatou tradici úspěšných pořadů Karel Gott v Lucerně. Ale nejdříve vás zavedeme do divadla. To seš ty? Ano, já. Co tady děláš? Tebe jsem tady nikdy neviděla. Já tebe taky ne. Výborně. Přátelé, záměrně jsme pro televizi vybrali tuto ukázku. Tyto dvě postavy se skutečně v mé hře vůbec nikdy nepotkají. Udělali jsme to proto, abychom si zbytečně nevykloukli fóry. Řediteli, neměl bych jim do té debaty taky nějak zasáhnout. Ne. Ty budeš úplně mlčet. Pozornost všech žen musí být stále upřena na mě. Ty zasáhneš skutečně pouze, když bude v ději nějaké slabé místo, ale protože ty tam vůbec nejsou, tak budeš pořád mlčet. Udělejte si pauzičku. Vážení televizní diváci, právě jste viděli ukázku ze hry Loupežníci na chlumu a neb statečná Bibiána v nastudování Čechova prozatímního divadla. Já bych teď tedy hlavnímu pachateli položil několik otázek. Hele, Čech, diváky by asi nejvíc zajímalo, kde to tvoje divadlo vůbec stojí. No, přátelé, my jsme kočovná společnost. My jsme o žádné divadlo nestáli. Jak dobře víme, divadlo je prudká hořlavina. A já bych se, chápete, velice těžko vzmáhal na nové v rámci akce Čech sobě. Teda, že ty se vrneš už i na divadlo, to teda nevím, člověče. No, přátelé, víte, že já dělám ledacos a na co sáhnu, všechno se mi daří. Ve všem jsem dobrý. Já jsem taky chtěl jednou být v něčem špatnej, víte. Poznat ten pocit, jaký to je, ale jak už jste viděli z té ukázky, já prostě špatnej být neumím. Já nevím, diváky by možná taky zajímalo, že vůbec jde někdo hrát do tvýho souboru, to těžko uvěří lidi. No, možná, že vás překvapí, že jsem si do hry nabral hezká děvčata a pak jsem pro ně neměl role. Takže se nedivte, až uvidíte překrásnou Andreu Čundlíkovou jako ohyzného loupežníka. V zápětí se ovšem ve hře objeví jako krásná žena. I když ne nadlouho, protože děj vyžaduje, aby byla zabita. Někteří diváci také na nás chtějí, aby byla Andrea Čundrlíková stále na jevišti. No, tak docela to nejde, ale mohu vám slíbit, že pro ní připravuji samostatnou sólovou hru, ve které bude Andrea na jevišti stále. Hra se bude jmenovat Skamenělá úžasem. Helece, Čech, a tady ta mazanice, to jsou asi kulisy, že jo? Nádhera, co? Kdo se na tom tak podepsal? No, hádejte. Strašný. Svolínský, Zrzavý, Venclovský. Kde pak, přátelé? Všechno já sám, všechno já. Pane Maruštík, zajíce, prosím. Podívejte. Takhle namalovat zajíce dokáže skutečně jen člověk naprosto znalý anatomie. Nebudete mi věřit, ale víte, že když třeba ráno k němu přijdu, že u něj najdu i bobky? Jak vůbec čelíš útěku herců ze svého souboru? No, přibírám stále nové. Ovšem, rád bych upozornil, přijímáme zatím pouze děvčata do 35 let. Připravujeme totiž komedii Dívčí válka.
Tady bych vás rád, děvčata, upozornil, že na hru bude měsíční soustředění na Děvíně. Taky bych rád upozornil na můj originální a zcela netradiční přístup k mučení ctirada, milá děvčata. Ono to vlastně ani není mučení. Pravda, i když to trvá dlouho, tak to mučení je. Ale nevadí, nebudeme mučit jenom mě, ale i Jirku Růžičku, Otu Jiráka a ostatní kamarády, kteří o mučení projeví zájem. My možná přijedeme na Děvín natočit nějakou reportáž, no, taky, co? To by se mohli. Ale mimochodem, diváci by možná mohli vidět nějakou ukázku, která ve hře skutečně je. To je pravda. Aby potom zbytečně nevyhazovali peníze za lístky, víš? Dobrá. Podívejte, my jsme takové divadlo, že my si můžeme dovolit ukázat vám úplný závěr, finále hry. Tohle je konec našeho divadla. Prosím, nástup na rampu. Radosti ty s božským znětem, dcerou z ráje vzrušení. Opojeni jdem tvým světem k nebeské tvé svátyni. Kouzlo tvé, až družit přijde, ty jež doma děli. Bratry zrají všichni lidé, tam, kde beru tvo, je vlád. Ten, kdo štěstí by si vyskal, že mu přítel bránem je, ten, kdo zásnou ženu získal, ať si s námi závě je. Radost značí zkruji cene, přírodě a vývoji. Radost, radost, kola žene, ovčím světa odloji. No, tak výborně. Výborně, výborně, tak a pojedeme dál, tempo, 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 představte pane mi tam scénu, prosím, co je? My vám do toho nechceme mluvit, ale v tom programu něco schází. A co? Hvězdy pop muzik. Vám scházejí hvězdy pop muzik. Podívejte se, tohle sice je show za všechny peníze, ale nemyslete si, že těch peněz máme nějak moc zase, víte? Já jsem limitovaný, co myslíte, že já si můžu dovolovat nějaký... Helejte se, já musím pro svoji show umět využít kde co a kde koho. Tady umějí zpívat i osvětlovači, pane. Počkejte, čověče, co to děláte, kam jdete? Nesu prkno, šefe. Tak ten nese prkno, tak dávejte pozor. Tak vy to prkno položíte a okamžitě začnete zpívat. Za kolik, šefe? Za kolik? Za 5 vteřin, jo? 4, 3, 2... Jedna, teď! Poslední době už mě vůbec nic nechutná, bez cíle doma a všechno je mi chutná. Bez cíle bloumám po ulicích, nevím, co je to pláč ani smích, já jsem jen pouhý otrokem vášní svých. Však byly kdysi doby, kdy chutnalo mi všecko. Je už to hrozně dávno, to jsem byl ještě malé děcko. Neznal jsem úklady světa, neb jsem na to neměl léta. Ach, jak rád bych se častokrát do těch let vrátil rád. Thank you.
bam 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 bam. Tak co, už jste se dohodli? Ještě se domlouváme. Ještě se domlouváme. Ale tak už se mi konečně domluvte. Víte, jak mají lidi tohleto rádi? Prvně, co by manžele v televizi. A zrovna v mým programu. To bude trhák. Já už to vidím. A nyní, vážení přátelé, manželé Vávrovi. Špinarovi. Ale samozřejmě, že Vávrovi to dá rozum. Yeah. Špinarovi nebo nevaři. Jo. Yeah. Tak, no. No, radši počkáme. Abyste se nám tady ještě nakonec dneska nerozvedli, víte? Ale každopádně buďte připravený, protože jdete na řadu hned po Brašnářovi, jo? Brašnář tu ovšem není ještě. Aha. Tak jdete na řadu hned. Šup! Brašnář právě dorazil. Jo, tak jdete na řadu až po Brašnářovi. To je blázinec. Já asi začnu řvát. Pane Brašnáři, to je dobře. Už jsme mysleli, že nedorazíte. Pěkně vítám. Pojďte. Zapovídali ve vrátnici, vrátní je taky chovatel, tak jsme se zapovídali. No, hlavně, že jste tady. My jsme se zakecali. Ano, ano. Měl párek zrovna svačil, nabít mi nožičku, jsme do toho řízli, jsme se celý zakecali. Jo, takhle. No, tak co pak bychom dnes diváku měli nabídnout, co pak jste to přinesli? No, já jsem vám přines ukázat Michala, že kdyby byl zájem, že bych ho ukázal. Pane Brašnáři, necháme si ho na závěr, ano? Že bychom nejdříve dali do pořádku tu poštu. No, dejte ho třeba chcete na ten druhý stojíček. Přišla zase řada dopisů na vaše vystoupení, já jsem je rozdělil zase na záporné a kladné. Tak z těch kladných bych vám přečetl dopis od Františka Bláhy ze Stupna. Píše, on se zajímá o vaše povolání. Píše, kde jste toho člověka vyhrabali, čím se asi živí, to by mě teda zajímalo. No, tak já jsem vystřídal řadu povolání, já se zajímám prakticky o všecko. A na pracovišti mi vycházejí vstříc. Já vždycky, když někam nastoupím, tak mistr už tak po týdnu, po 14 dnech se mě zeptá, jestli bych to nechtěl zkusit někde jinde. Abych to jako nejvíc poznal, že jo. Přímo takhle oni mi jdou na ruku. Pěkný. A kde pracujete teď? Nebo kde jste všude pracoval, kdybyste nám ten přehled řekl? No tak pracoval jsem například v podniku Les a lov. Teda nejdřív v lovu a potom v lese. Tam jsem vymyslel jeden zlepšovák, sušák na piliny. No. A hned po tom lesním požáru jsem nastoupil v obuvnickém průmyslu. Kde? V obuvnickém průmyslu. Tam jsem dělal boty do rakve. To jsou nějaké speciální boty do rakve? No, to jsou, těch se prakticky nechodí, v těch se prakticky jenom leží. A tam jsem taky vymyslel jeden zlepšovák, šití horkou jehlou. Oni to používají doteďka i na boty na chodění mimo rakev. To jsem si všiml. Hned po tom požáru jsem nastoupil do papírenského průmyslu. Do papírenského průmyslu? A tam jste pracoval v kterém oboru? Tak tam jsem lepil pytlíky. 2 roky. A když mi to skončilo ten výkon, tak jsem nastoupil ve školství jako školník. To bylo krásné místo. Bylo to i s bytem, proto jsem to bral. Až na to neustálý zvonění. Tam se prakticky nezdřívnete. I pěkná škola to byla. Teď, když ji postavili znovu, to už není moderní. Krabice moderní. Tu školu, kde jste působil, tu postavili znovu? No, hned na tom spáleništi postavili novou. Taková moderní krabice, mně se teda osobně nelíbí. Pane Brašnáři, nezlobte se, ale mně připadá, že vy máte na ty požáry nějakou smůlu, ne? No, tak to teda mám. Tohle to bylo třeba kvůli mým vousům, tenhle poslední požár. Já mám totiž strašně... To je asi ten králík, ne? No jo, to je Michal, on dupe, protože on by je nervózní, už bych chtěl ven. No, kvůli vousům jste říkal, jak může kvůli vousům vzniknout požár? No, já mám totiž strašně tvrdý vousy. Jestli chcete, můžete si šáhnout. Teda sám. Jsou drátky, co? To je teda ale neuvěřitelné. No, já se normálním elektrickým strojkem neoholím, protože ty panžety to úplně roztrhá.
Prosím vás, to vám rostou po celém obličeji, tak tvrdé vousy? No ano. No tak jenom tady pod očima mi nerostou. Na čele taky ne. No a čím se tedy holíte, tady to ostatní? No tak jeden můj kamarád z toho podniku Les a Lov mi opatřil elektrický strojek na kance. Na štětiny. No, ne, normální elektrický strojek, kterým se holí kanci. Mm-hmm. Jo, to bylo jediný, s čím já jsem se oholil. Ovšem, ten strojek měl jednu jedinou nevýhodu. On měl takový vibrace, že když já jsem si ho přiložil k obličeji, tak jsem se tak rozkmital, že jsem se v tom zrcadle vůbec neviděl. Teda viděl, ale rozmazaně. No a když se při oholení nevidíte, já teda nevím, jestli vy jste se někdy holil, nebo jestli... Máte ty fousy takhle od malička? No, od malička ne, už jsem se taky holil, takže vím, co to je. No a jak to dopadlo? No a jak, tak já jsem tedy přemýšlel, jak bych to udělal, abych se v tom zrcadle viděl, i když kmitám. Mm-hmm. Jo, a přišel jsem na to, že nejlepší je dát stejný vibrace i tomu zrcadlu, víte? Aha, to je dobrý nápad, to by mě nenapadlo. Zase se hlásí. No to je Michal, on už je nervózní, on totiž by pořád ven. Mm-hmm. Tak dočká se. Mě by zajímalo, jak to dopadlo s tím zrcadlem. No tak já jsem to udělal tak, já jsem to zrcadlo uložil do pryžového lože, který bylo z gumy. No, a připojil jsem na něj vibrátor. Mm-hmm. A ještě jsem ovšem na to musel připojit usměrňovač kmitu UK23, mm-hmm. aby to zrcadlo kmitalo stejně, jako kmitám já, že jo? Mm-hmm. To zrcadlo kmitá jinak, než kmitáte vy, jo, tak no, tomu se pak nevidíte vůbec. No a výsledek? No tak já jsem se oholil, vypnul jsem ten strojek a šel jsem solit chodník. Jenže jsem zapomněl vypnout to zrcadlo. Jo? To, jak vibrovalo, tak za chvilku z něj začaly padat takový ty skleničky a flaštičky, co tam má manželka na obliče. Jo? Jedna padla na UK23, udělal se kraťas, to víte. Ten líh to hoří hned. Pěkná škola to byla. Postavili znova, to už není ono, to no, moderní. Aha, a potom jste asi nějaký čas zase pracoval v papírenském průmyslu. No tak tam už jsem nastoupil jako předák. Předáci ty pytlíky volizujou a zadáci si na ně sedají. No. A teď máte v plánu co? No tak teď rozvazuju pracovní poměr s barvama a lakama a navazuju pracovní poměr s asbestiárnou. To je, myslím, rozumné. A pane brašnáři, v místě bydliště už pominuli ta závist, že jste v televizi často? No jo, to už se uklidnilo. Jenom švagr mi to pořád závidí. On by totiž rád v televizi soutěžil ve znalostech, jo? Takže závidí. No ale proč se nepřihlásí? Vždyť je řada soutěží ve znalostech. On by se přihlásil, ale žádný znalosti nemá, ten by dopadl. Ale to by se jistě nějaká oblast našla, ne, které rozumí. Prosím vás, teď on je to úplně... Ta nenašla. No a teď snad, že bychom ukázali toho králíka. Tak já jsem vám přines ukázat jednoho samce ze svého chovu. Je to králík beraní francouzský a jmenuje se Michal. Tedy Michel, ne? No tak může být. Oni mají ty uši takhle ten je krásný. Od přírody splihlý a prostě za živýho boha je nevstyčej nebo ano. S nima nezastřihaj. Ale tady Michal, to je úplná rarita, na toho se chodí dívat celá ulice, protože on ty uši zvedne. Aha. Já jsem ho naučil na určitý slova, to já teď nebudu říkat nahlas, protože on kdyby to slyšel, tak on by hned špicoval. Já vám to teď pošeptám, jo, a takže když já mu řeknu, jo. Tak on hned ty uši zvedne. No to jsem zvědav. Tak prosím vás, je Michal v záběru? Michal, pojď, no. Je v záběru? Hodnej. Je. Aby tam byl takhle dopředu. Tak, aby bylo vidět, jak je zvedne. Michale, je telíček. Michale, je telíček. Nevím, já myslím, že nereaguje zatím, ne? Michale, je telíček, zelenej, čerstvej, papáničko bude. Jestli není trémista trochu. Není. Michale, je tel, žrádlo tady máš.
Ale to je Eliška. Prosím? To je Eliška. Takže to není Michal. No, on mi v té přenosce vyhandloval. Aha. A mně bylo hned divný, že nešpicuje. Někdo vám to vyměnil? Tak? No, švagr. Mě ji vyhandloval. Takže... To je Eliška, ona je výborná samice, ale s ušima neumí vůbec nic. Já myslím, že panu Brašnárovi poděkujeme, že nám ukázal prosím tak pěkného králíka. No. Nemohl bych něco vzkázat švagrovi? No, ale jenom krátce, prosím vás, velice krátce. Srabe. Spočítá, tvář mu málo svítí, kde úsměv býval dávno není tam, sám si divák zasítí. Však naděje nám pomáhá dál jít tou každodenní dálnici. A dávná touha žít ve dvou žít, je kytka blízko vonící. Tak náhle týdny ztrátové pryč jsou, my těšíme se na nové nás dvou, nás příští týdny medové. Když se zpátky ohlížím, hrál jsem jen solo. Ty mou dráhu náhle neskřížit, mám z týdnů pláň holou. Já někdy měla lásky třeštivé, co vždycky zhasly v lavinách. Jsem celá, jen se podívej, když právě s tebou začínám. Tak náhle týdny ztrátové pryč jsou, my těšíme se na nové nás dvou, nás příští týdny medové. V sobě nářek havranů. Já už se nad tím usmívám, když vím, že s tebou zůstanu. Být sám je nemoc přežití, je ten druhý ji vyhojí. Já nás pánu zachytím, s tebou víc se nebojím. Tak náhle týdny ztrátové pryč jsou, my těšíme se na nové nás dvou, nás příští týdny medové žít jsou.
Ano, vážení přátelé, v našem dnešním pořadu nebudete zkráceni ani o sport. Zkrácený záznam, který jsme pro vás ještě trošku více zkrátili, přináší pohled na dosud opomíjený sport. Ďakujem kolegyni Dvořáčkovej za zahlásenie prvého a teda historického priamého prenosu do športovej disciplíny, na ktorú televízia skutočne dosiaľ trocha zabúdala. Ide o hru, tak povediac, národnú, ktorej členská základňa je možno väčšia než v hokeji a vo futbale. Ide o hru, ktorú sa dá hrať do vysokého veku pri správnej životospráve. Stačí pozrieť sa na troch finalistov veľkého medzinárodného turnaja, nazvaného Carta Blanca, čo je turnaj pre amatérov, zatiaľ čo profesionáli nazvali svoj turnaj Casa Blanca. Všetci ste zrejme pochopili, že ide o populárny mariáž. Ja teraz poprosím réžiu, aby nám predstavila v detailoch jednotlivých finalistov. Už ich tu máme, vo veľmi sugestívnom detaile, je odchovanec postrachu mariášových scén strednej Európy Pepu Plonka. Na svojich početných štartoch na Open turnajoch si nahonobil celkom slušný kapitál, takže je to jasný profík. Pravým opakom je čistý amatér, finalista číslo 2, ktorý vyrastal na malých pražských pláckoch 4. cenovej skupiny. A jeho láska k kartám ho priviedla medzi futbalových rozhodcov, takže si do určitej miery vylepšil svoju ekonomickú situáciu. Z celkom iného cesta je tretí finalista, je to, ako sami vidíte, licenčný hráč, ktorý trávi celý rok na zahraničných mariášových scénach od Mardel Platy až po Monte Carlo. Sme hrozne radi, že sa nám ho podarilo prehovoriť, aby aspoň niekoľko hodín strávil tu medzi nami na tomto veľkom medzinárodnom turnaji. No a veľké finále, vážení diváci, sa môže začať. S čím to hráte? Dovolíte, ja ukážem na kameru tromf. Informácia pri majiteľov čiernobielých televízorov, tromfy sú červené. Nech sa páči, môžete začať. No, budem. Flek. Veľké finále sa začalo. Re. Tuty. Boty. Vážení diváci, táto na prvý pohľad detská riekanka má v mariáži svoj hlboký význam. Aký? No tak mám pomierne dobrou kartu, ak sa točím. Čiže zdravá seba dôvera. Veríte si, ako vidím, hoci máte, tuším, len 4 malé tromfy a guľové eso. Tak, když sa to vykecal, už si tolik nevěřím. Kalhoty. Vážení diváci, ďalší skvelý taktický variant. Počuli ste, jeden z finalistov stavia do hry svoje nohavice. A tu, kde si treba hľadať korene toho známeho úslovia, že prehral aj vlastné gate. Kalhoty, jo? Tak, Kaiser. Dovolte, prečo nie napríklad Lábus? V mariáši platí Kaiser. V živote som nevidel Kaisera platiť. A čo to vlastne ten Kaiser znamená? Kaiser znamená, že to bude drahý asi. Víte, ať mi nečumí do karet. To si nevšímajte, to je naše očko. To je naše očko. Tenhle chlap je vaše očko. To je naša kamera, ktorej hovoríme očko. A do karet se nečumí. Vážení páni... Hospodě by očko dostalo facku. Vážení páni, práve vďaka tomuto očku vám vidí teraz do karát celá naša vlast. Tak jedem. Moment. Co moment? Mě že vidí do karet celá moje vlast? No, presne tak. A co říká celá moje vlast týhle z tý kartě třeba? Jedem, já bych to rozehrál. Žádný jedeme. Teď se na mě nemůže chvát, já jsem pod kontrolou. Mě teď sleduje celá naše vlast, jak jste slyšel. Já se přece najednou nepodhodím tady, já nevyhodím z ničeho nic zelenou sedmičku. Bych mohl potom udělat každý, já mám zodpovědnost. Já mám zase dvě hlášky. Tak jedem, jo? No a veľké finále vrcholí, budeme svedkami dramatického súboja. Sem na výnosu. Teraz sa rozhodne o víťazovi, začínajú zelené, všetci priznali. A teď takhle. Teraz tromfové eso, král, desiatka, najvyššia zelená, tromfa nikto nemá, malý tromf a sedmička, nakoniec, efektný záver. Dovolte, aby som blahoželal víťazovi
nášho dnešného velkého turnaja, prvého ročníka turnaja Carta Blanca. Smím poznat váš pocit? Tak můj bezprostřední pocit po utkání, dostanu od každého z nich 25-60 a to je krásný pocit. Ano, beriete za svoju hru peniaze a vůbec to neskrývate. A to je správné. Naši diváci mají právo vědět, aké finančné čiastky poletují v našem športe. Ak mám pravdu povedať, tých 25-60 dnes vášmu výkonu tak celku zodpovedá. Ja vás nechcem veľmi zdržiavať, už sa určite ponáhľate pod sprchy. Ešte raz vám blahoželám, dovidenia. Končíme, vážení diváci, náš prvý priamy prenos z Mariášového turnaja. Tešíme sa na stretnutie pri ďalších športových prenosoch. Mariášu zdar a lízanému zvlášť. Tak. Sport máme tedy, jo? No. Sport máme za sebou. Pane Rizere, my vám do toho teda nechceme nějak zasahovat. Ale to víte, my prostí lidi si u takového programu připadáme hrozně ochuzený. Co zas máte, prosím vás? No ale třeba ty písničky. O čem to ty lidi dneska zpívají? Týdny, medové a tak. Vy to vůbec není do života. Teda já to tvrdím pořád. Písnička může být o čemkoliv. Třeba i ze života. A třeba i z vašeho života. No, z vašeho, co děláte? Ne, co děláte? No, celá naše exkurze. No? My všichni jsme z jednoho podniku. No? Národní podnik Meliora. Odštěpný závod 001. Staráme se o výrobu a kladení melioračního potrubí. Výborně. Ano, už si to píšu. Meliorace. Rejžo, tohle je můj obor. Chtěli mít písničku, budou jí mít. Tak. No, vidíte. A teď se tedy dobře dívejte. Odloučené pracoviště dneska tady, jinde příště práce meliorační. Vytrvalý déšť nás kropí, naplňuje všechny stopy, někde v dáli horační. V širém poli maringotka a v ní visí krásná fotka mojí Nelly vzdálené. Každý den jí píšu psaní, myslím v podstatě jen na ní. Ona na mě ale ne. A tak melioruju, melioruju, melioruju. Pro svou nelihoruju, nelihoruju, nelihoruju. Vyznávám jí lásku poštou. Kresnímu městu se svým psaním vážím cestu, i když cesta mokrá je. Kamarádům nosím poštu, sobě koupím láhev moštu a jen civím do kraje. A pak se to náhle stalo, to se ví, že mě to vzalo, poštmistr mi psaní dal. Píše moje Nelly, abych přijel na neděli, nebo abych si ji vzal. Ví, že melioruju, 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 pro svou nelihoruju, nelihoruju, nelihoruju. Vyznává mi lásku poštou, to si moje oči počtou. Mé sestry obsahově celkem pestrý, byl to dopis veselý. Mně to psaní přišlo k pláči, těšil jsem se na jinačí, já chtěl psaní od Nelly. Tak
jsem popad kombinačky, vyrval 4 připínáčky, tuhle práci jsem si dal. Nestál jsem jí za pár řádků, nenapsala ani k svátku, tak jsem Nelly sroloval. A tak melioruju, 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 s rádnou Nelly roluju, Nelly roluju, Nelly roluju. Posílám jí k čertu poštou, to si její oči počtou. Posílám jí k čertu poštou, písničkového festivalu o Zlatého ptakopiska 1985. Ča, ča, ča! Vážení přátelé, drazí hosté, i vy ostatní, vítám vás při Moment. Pardon. Teď tam musíme být vidět z této kamery. Jak to, že jsme tam vidět? Co je to, prosím vás, za blbost? Teď jsme teďka divákům říkali, že přepojujeme do sportovní haly. Co pak to, jak my před těma lidma potom vypadáme? Střihněte tam jinou kameru, a ne tohle, co to je trojka. Jako vždycky, no. Jo, pro příště, už to říkat dvakrát nebudu. Dáš o omluvu rychle, divákům dáš o omluvu. Vážení televizní diváci, prosíme vás, abyste omluvili poruchu ve vysílání, která byla způsobena závadou zvyklou na prase. Zvyklou na prase, Dvořáčková! Děkujeme vám. Vítám vás při sledování prvního soutěžního večera našeho tradičního písňového festivalu o Zlatého ptakopiska 1985. Chers amis, soyez les bienvenus à la première soirée de notre célèbre festival traditionnel de Zlatý ptakopisk 1985. Amusez-vous bien. Ladies and gentlemen, let me welcome you to watch first part of our famous song festival of a golden ptakopisk 1985. Enjoy yourselves. Tak, bombastický úvod pro zahraničí máme za sebou a vám, drazí krajané, vám můžeme říct pravdu. Žádnej festival nebude. Už samotný výběr písní, který měla na starosti odborná porota, kterou vám nyní představuji. Samotný výběr písní byl zcela neregulérní. Odborná porota objektivně posoudila stovky písní a z nich objektivně vybrala ty nejhorší. Takže prosím vás, kdyby někdo z vás s rozhodnutím poroty nesouhlasil,
má samozřejmě pravdu, ale nedá se nic dělat. Jako interpret většiny písní bych rád nyní poděkoval všem manažerům, kteří mě svými špinavými triky donutili, abych tyto písně zpíval. Slibuji, že i nadále budu jejich písně zpívat absolutně bez citu, falešně, abych svou zpěváckou stupiditou přispěl k rozvoji tohoto žánru pro dnešního posluchače tak zbytečného. Ano, přátelé, odnaučit lidi poslouchat hudbu, v tom vidím hluboký smysl své práce. Všechny ceny dnešního festivalu rozhodla se odborná porota udělit sobě a svým rodinám, aby tak dala jasně najevo svůj nesouhlas s dosavadním způsobem odměňování odborných porot. No a nyní k vítězné písni. Nazvali jsme ji Ondatra, je to taková veselá o zvířátkách. Rychle všichni do patra, řítí se sem Ondatra, strašná Ondatra, řítí se sem z finské sauny, představitel slizké fauny. Kdo zůstane v přízemí, skončí strašně zřízený, a kdo zůstane v přízemí, skončí strašně zřízený. Ondatra je suverén, je to suverén, už proběhla suterén, celý suterén. Ožehla si tváře v páře, a teď zuří rve a páře. Bůh ví, v kterém podlaží, na nás tesák obnaží. A Bůh ví, v kterém podlaží, na nás tesák obnaží. Rychle všichni do patra, řítí se sem Ondatra, strašná Ondatra. Každý ať je opatrný, na ten rypák Ondatrný. Bejte dravce a sice, Ondatry a lasice. A bejte dravce a sice, Ondatry a lasice. Přátelé, vzdělanějším v oboru hudební teorie a historie, a není nás takových mnoho, je už teď zřejmé, že to, co právě posloucháte, je takzvaná mezihra, neboli, jak říkáme cizím slovem my, hudební skladatelé, intermezzo. Toto intermezzo já mohu libovolně natahovat či prodlužovat. Promiňte, zkracovat. Jak mi velí potřeba lidového hudebníka. Abyste rozuměli, my, lidoví hudebníci, jsme placeni sumou 30 korun na hodinu, kdy každá načatá čtvrt hodina počítá se jako celá. Uvedu příklad. Kdyby teď bylo za 5 minut čtvrt na 9, jistě chápete, co bych musel udělat. Ano, já bych musel to intermezzo rozprostřít tak, aby nám pokrylo tu čtvrt hodinku, aby se nám započítala. No, mám pro vás velmi smutnou zprávu. Je teprve za 45 minut čtvrt na 9. Takže jistě chápete, co musím. No ale nebojte se, to uteče jako voda. Zvlášť při troše příjemné hudby. Víte, to intermezzo já jsem celé složil sám, ale je tam takové místečko, s kterým jsem si nevěděl rady. A tam mi pomáhali moji hudebně vzdělanější přátelé. Já vás na to místečko upozorním. Teď. 3, 4. A odsud už je to zase moje. No, nebudem tu jen tak sedět, že? Budem si něco povídat. Já bych vám řekl takovou historku, jak jsem jednou hrál. Nenudí vás ten akord nějak? Mně se nechce přehmatávat.
tak já bych vám řekl tu historku, jak jsem jednou tohle intermezo hrál v Táboře. Tak tam jsem hrál... Promiňte, to nebylo v Táboře. To nebylo v Táboře, to bylo jinde. Já si vzpomenu. Máme čas, ne? Kde ono to bylo? Promiňte, já jsem se nechal unést rytmem. Kde ono to bylo? V Táboře. Ale ano, v Táboře. To vypadá, jako kdybych tady nějak hloupě zdržoval, víte. Rychle všichni do patra. Řítí se sem ondatra. Strašná ondatra. Řítí se sem z finské sauny. Představitel slizké fauny. Kdo zůstane v přízemí, skončí strašně zřízený. A kdo zůstane v přízemí, skončí strašně zřízený. A jsme tam zas. Onda trači nutrie. Kam se člověk ukryje. Hryzne-li mne téží hryznu, vy pak za nás držte tryznu. Zpívejte nám rekviem, až se zabijem. A zpívejte nám rekviem, až se zabijem. Schválně si, milí diváci, poslechněte úryvky některých písniček, které odborná porota do finále Zlatého ptakopiska nedoporučila. Porota má čisté svědomí. A jistě sami uznáte, že porota rozhodla naprosto správně. Porota má čisté svědomí. Prospívám.
zůstaň stát. Ztrácíš, lásko má, má Julie. Proč se mi brání vzdálená, moje Julie, jo, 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 Julie, o, Julie. Bez ní se cítím teď tolik sám, Julie, o, Julie. Nevíš, že já jí mám rád, bez ní už nemůžu. Prostě slzy polikám, je tu ráno, tak jsem zase sama s pocitem, že v srdci mám rozestláno. Byt jak po vymření odejel si Bůh ví kam, autostrádou v duchu vracím se zpět s ním. Jak jsi mi poplet hlavu, zpíval si a k tomu hrál na piano. Plácel byt a stravu hlasem, kterým boural sám Čelentáno. Ženská, když se zblázní do umělce, je to pech, je to drámo. Tak je bez kusu, či je po klusu, a pak propláče. A ten jeho prstoklad, žádná sláva. Ženská, když se zblázní do umělce, co ho svět neuznává. Než ho zatratí, dluhy zaplatí, a pak propláče. Thank you.
běž domů, běž, za tím drž se mámy, věř, jen mi věř, je to mezi námi, máš ještě čas, abys na lásku si hrál. Běž domů, běž, utři slzu z líček, věř, to mi věř, stihneš večerníček, máš ještě čas, abys na lásku si hrál. Běž domů, běž, za tím drž se mámy, věř, jen mi věř, je to mezi námi. A teď hlavně to bude zeskáno všichni příznivce Karla Gotta. Ano, na řadě je teď Karel Gott v Lucerně. Tady pozor, paní kněžno. Tady je mokřina a tu jsou kameny. O, jak mokro. A mé střevíce a šaty. Jinudy není možná. Jen tudy. Karel Gott stělesňuje v Jiráskově Lucerně postavu mlynáře a Jana Hlaváčová kněžnu. Sledujete ukázku z nového nastudování této klasické divadelní hry. A příznivce tradičního divadelního pojetí poprosím o schovývavost. Jedná se totiž o moderní úpravu tohoto klasického odkazu. Děkuji vám. Odevzdala jsem se do vaší moci. Jste tu bezpečnější než u vašich dvořanů, paní kněžno. Věřím vám. O, to je snad ta stará lípa. Stop, stop, stop. Co to tam je na tom jevišti? No přesně podle scénáře stará pípa. Ale teď to je překlep. To má být lípa. Teď hrajeme Lucernu v hlubokém lese, kde by se tam asi vzala pípa. No tak někdo ji vytrousil, jak šel kolem, nebo tak. Prosím vás, tak se dohodněte, o čem to jako teď máme hrát, no. Nebo jak? No, co teďka mají hrát? Jo. To je práce. Helejte se, to je takový zádrhel, toho se nebudeme všímat, máme málo času, takže pojedeme dál, jo? Jasně. No. Když už je tady, já myslím, budeme to hrát i s pípou. Ono to, myslím, půjde, jo? Helejte se, lidé jsou bezohlední, znečišťují nám lesy, jo? My to poženeme tímhletím směrem. My tomu dáme takový jako satirický osten, jo? A chce Brontosaurus a tohleto, jo? Tak jeďte dál, Rýžo, jeďte, jo? Rýžo, no? A nemohl já bych tam rozsypat pixly od mogulu, jako že ten les je... že ten les je totálně zasviněnej, ale. Víte? Ticho, ticho. Tak pojedeme, rozumíte to, jo? Jedem. To je snad ta stará pípa? Ano. Naše stará pípa. Ah, krásná. A ta vůň. Až opájí. A ticho. I pípa mlčí. Kdyby tak mohla vypravovat. Vám přece vypravuje. Každému, kdo rozumí. Ale tajně vypravuje. Proč tajně? Nahlas nesmí. Připomíná veliké křivdy. Teda tomu nerozumím, jo? Jak může stará pípa připomínat nějaký křivdy, Rejžo? Karle, prosím tě, nerejpej sem nám v tom pořád. Proč by stará pípa nemohla připomínat křivdy? Copak se jich v hospodách děje málo? Špatná míra, nečistý klozety no, a... No samozřejmě. A říct, nemusíte se toho textu držet tak úzkostlivě. No tak improvizujte. No, přizpůsobte se nové situaci. No tak místo lípy je tu pípa. No tak to je toho. No tak jste přeci profesionálové, tak to hrajte s pípou. Tak jedem od stejného místa, jo? Mlynář připomíná velké křivdy. Kněžna? Ano? No tak prosím, prosím. No křivdy. No, jo, jo, prosím. Křivdy. Jaké křivdy? Špatná míra. Nečisté klozety. Oh, teď věřím, že se dá ševelu staré pípy rozuměti. Slyším vítr, kterak se prohání v prázdných trubkách. No co je? Co je? Co stojíte, máte usedat pod starou pípu. A pak můžu si sedat jako kněžna pod pípu, jak někde v putice. Ale co jsem říkal, tak improvizujte. No, mlynář a kněžna v hlubokém lese a náhodou narazili na pípu. No, to je to.
To tady mám ještě začít narážet. Já jsem to nikdy nedělal. A to je dobrý nápad, Rejžo. Když už tam ta pípa je, mlynář by mohl začít narážet, ano. V tomhle se taky musí být šílená žízeň. Jo. To by mohl. A to je pravda. Tak víte co? Tak si tu jeden naražte, jo? Ale pozor, v tom textu se k tomu musíte nějak logicky dostat. Pozor na to, jo? Tak jedem. A slyšíte to opojné ticho? Slyšíte, mlynáři? Je někde v dálce štěká pes. To není v dálce, to je blízko. A není to pes, je to štěně. Jak roztomilé, štěně v lese, aby tak mělo vsteklinu. Já se podívám, jestli nemá pěnu u huby. Stačí, prosím vás, už pokračovat radši nebudeme. Tohle to už by nám Jirásek asi neodpustil. Přátelé, buďte klidní, Karel Gott bude v Lucerně i nadále zpívat. To byl vám den, tak ve dvoru jen, a byla krásná jako náhlý šťastný sen. Strom bíle kvet, no prýma svět, když tajně šli jsme spolu noční městem ven. Noc horkých hvězd, noc vratkých cest, noc sněžných tuláků, co tmou se dají svést. Noc, která ví, noc, která sní, noc, o které už nikdo víc se nedoví. Poslouchej, chci říct, buď má jen, zašeptám teď hned, jak rád tě mám. Poslouchej, chci říct, buď má jen, jenom má, buď řeknu lásko, navždy má. Svět byl tak náš, vždyť též to znáš, když z ústy na ústech až k hvězdám odlétáš. Zazvoní stráň, dlaň hledá dlaň, a příběh nám, jak v krásné knížce začíná. Poslouchej, chci říct, buď má jen, zašeptám teď hned, jak rád tě mám. Poslouchej, chci říct, poslouchej, chci říct, buď má jen, zašeptám teď hned, jak rád tě mám. Poslouchej, chci říct, buď má jen, jenom má, buď řeknu lásko, navždy má, navždy má, navždy má, navždy má.
přátelé, teď nám vykliďte revuální scénu, jdeme do finále. Pane režisér. Ano. Děkujeme vám. Bylo nám tu s vámi tak nějak hezky. Tak to vidíte, no. A taky bylo velkorysé, že jste nakonec připustil i naše mladé. Jo, mladé, ty já připouštím nejradši. Vykliďte plac, show vrcholí. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc, milá dívenko má. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc, milá dívenko má. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc, milí mládenci mí. Dobrou noc.